Jo, čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady mám hru. Ano, Pou, ale pokud víte, tak jak mám ten obrázek, tak třeba Carda tam má obrázek Carda a zatím to má černý, tak já tady mám Poua. Tak jsem si řekl, proč jako, když to mám Pouva, tak proč bych ho nemusel nahrávat? No, tak ho tady máte. Opravdu, Pouve. Ty čuně. Ne. Vím, že určitě budete mít po stranách takový velký ty černý okraje, protože nevím, ale prostě to nahrávání nejde udělat, aby prostě bylo velký. Já to vidím normálně velký na full screen, ale nemůžu. Nemůžu, abyste to vy viděli. Nevím, jestli mám jít něco zahrát, ne. Nejdřív ještě půjdeme na hamat. A co máme všechno lednici? Opravdu máme jenom pět cestí, no pět jídel a tolik pití. No tak to ne, tak jdeme třeba fast food. Do fast foodu. Máme si hot dog, chicken leg. Burger, pizza, tak, jdeme, kolik mám už těch peněz, vlevo nahoře můžete vidět, kolik mám peněz, tady můžete vidět, jaký jsem level, nezdá se mi, že jsi trošku přibral, já to trošku půjdu a zkoumat, no samozřejmě, že jo, jsem ji nechal přejíst. Můžete si tady něco třeba říkat s ním. Ahoj. No právě. Můžete ho nechat. Co to bylo za zvuk? Za hlas teda. No mám se potichu, protože když jsem slyšel Geometry Dash, tak možná se vám to bude taky sekat jako Geometry Dash, ale nevím. Tak půjdu. Dá třeba Jetpol. WTF? To se musíte prostě takhle prolítávat stromy. Ježiši. Mazlíčku. Aby to dneska nějak nejde. Chtěl říct, že jde, ale nejde ti to vůbec. Tak já bych se s tím zahrál. Skyjump. Jak vysoko dokáže tvůj Pou vyskákat? Zkuste vyskákat co nejvýše a vyhněte se pádům. OK. Tohle se hraje zase úplně jinak. To, že nakláníte svůj mobil a on skáče tam, kam ho nakláníte. Co? Prostě nakláníte mobil a tam, kam ho nakloníte, tak tam on skočí. A i tady. Pod zemí, nebe, kde jde letadla, vesmír a nebíčko a nevím, jak až vysoko se dá vyskakat, jestli tam je nějaký cíl. A vypadá to, že tam nějak, že mám na displeji nějakou špínu. Jsem si myslel, že tam ještě mě něco dohání, něco černého. No, protože včera jsem tam neměl. Jinak zpátky. Hop. Viděli jste tam to nebe tam nahoře? To bylo, kde lítají letadla. Tak prosím, já už chci být někde navíc nahoře. Ale teď jsem si vzpomněl, že přece... já mám málo místa v ložišti. Fakt? Fakt jsem dobrý. Takže dál. Je už budeme v tom nebi, kde jde letadla. Už jsme tady. Já jsem jednou viděl, ale to byl asi bug. Prostě, že... Ne, teď se to seklo, teď se to seklo, teď se to seklo.
Tak já se ozvu, až budu zase nahoře. No, no fakt super. Tak jsem zjistil ještě k tomu, že prostě samozřejmě pou nechce skákat, tak já to nemůžu střihnout. Co to bylo? A už budeme venku. Jo. Potom to podle té hudby. Vždycky. Takže. Asi Péra jsou pro mě nejlepší. Ty, co neumí moc skákat tady tu minihru, tak Péra pro ně jsou nejhorší, protože musíte vždycky očima vědět, kde bude asi nejbližší blok, na který skočíte, víte? A teď nevíte, kde bude nejbližší blok. Já nevím, musím vždycky rychle zareagovat. Takže tady, ne. Ježiši, už teď máme letadlo. Tak čau, letadlo. Bach, který je tady nejhorší. Proč, když padá pou a má u sebe deštník, tak proč by se nezachránil? No to není bug spíš. To je udělaný. What the fuck? Nechcete se trošku uklidnit vy letadla? Není vás tady nějak moc? Asi je co? Jdeme ještě víc nahoru. Tady další ježiši letadlo. Co tady je dalšího? Ježiši. Je, ježiši. Co tady bude dalšího? Další letadla. Jo, vesmír. Super. Vesmíre, už za tebou letím. Spíš skáču. Tak tady máme rakety, které jsou rychlí jak něco, takže neumím na ně skákat opět. A jak tam je vzadu černo, tak nic nevidím. Nevím, já mám takový oči, že prostě když vzadu je tma, tak nic nevidím. A teď se mi ještě k tomu klepe ruka, nevím proč. Ježiši. No nic. Já myslím, že natáčíme 7 minut, no to ještě nestačí. No. Tak memory, tak to si dáme jako poslední. OK. Ježiši, to je moc rychlý. Ježiši. Ne. Fast food. Dělám, no. Počkat, to ne. Zahraju si, já vím co. Nevím, kde to ale už je. Kde to je? What the fuck? Jo, tady ne. Ne. Jo, tady to. To je taky dobrý. Počkat, a proč mám ten? Proč mám prostě tam trávu? To nechci mít trávu. Počkat, já si tam pořídím zimní bájon, jen počkejte. Zimní bájon jako Minecraftu si tam pořídím. Který právě je rozbitej. Viděli jste už to videjko? Kde jsem... Viděl ryb Minecraft. Dáme si tam sníh. Budou Vánoce. Začíná být docela zima, tak... A já jsem horkej, takže nechápu, jak má... Ne, to radši ne. Budeme tady všechno říkat sem. Jeď si po sněhu. No čo, tam můžeš zabourat. Jeď, musíme do babičce něco dovést. Nebo se vybourej a něco jí nedovést, vykašlej se. Pojď, jeď pouve. Pojď. Pojď, musíme si jí babičce dovést. Co? Sakr. Co? Co jí máš dovést? Tak jak... třeba tam jeď na návštěvu, nebo já nevím. Já si myslím, že pro dnešek to stačilo a... Doufám, že tady to bude série a... Zatím... Čau.